22. ročník Febiofestu byl zahájen i v Brně. Po 10 dnech, kdy v Praze nabídl na 440 projekcí filmu z 60 zemí světa, se nyní Febiofest přesouvá do regionů. Pokračovat bude až do 17. dubna ve 13 městech, která fanouškům nabídnou více než stovku projekcí. V regiony jsou vlastně průřez festivalových filmů v tom pravém slova smyslu z části filmů, které jdou normálně do distribuce. A opravdu je to hrozně závislé na tom, jak dlouho nám ti, kteří mají v rukou práva k těm filmům, je nechají k dispozici. Takže je takový mix. Brněnský Febiofest byl zahájen úterní projekcí česko-finského koprodukčního filmu Láska soudruhu. Návštěvníci Kina Art byli vesměs s filmovým zážitkem spokojení. Film se mi líbil, byl takový odpočinkový film. Jakoby se vrátí člověk zpátky, já o tom nic nevím, že tak pro mě je to takový, že se člověk dozví, jak to vůbec v té době chodilo a je to takový šokující pro nás mladý lidi, ale ráda. Chystáte se ještě na nějaké další filmy na Febiofestu? No rozhodně, vyhrála jsem tady ty lístky jako jsem a jsem strašně spokojená, když to tady vidím, tak určitě přijdu třeba příští rok a možná ještě tento týden. Febiofest potrvá v Brně do čtvrtečního večera a diváci se mohou těšit na snímky jako Dom Hemingway nebo například životopisné drama polského režiséra Andrzeje Wajdy Walesa Člověk naděje. Pro TV Stisk Daniela Pavoničová a Michaela Zahnášová.